Vstupte s námi do Janovického zámku, do míst, kam je vstup zakázán. Uvidíte rozsáhlé prostory, krásnou řemeslnou práci, příběhy i absurditu komunistického režimu. Když jsme fotili a procházeli nepřístupnými místy zámku, snili jsme o tom, že najdeme 13. komnatu zamčenou na 7 západů, ve které se zastavil čas. Snili jsme o tom, že ji budou zdobit vzácné obrazy, benátské lustry i zrcadla, ebenový nábytek, postel s baldachínem a krajky zlatem vyšívané. Že z komnaty vyjdeme do krásné zahrady s fontánami a projdeme parkem, kterým je zámek obklopen. Hledali jsme. Prošli jsme každé zákoutí. Vystoupili jsme do nejvyšších pater, zašli do nejzaších křídel zámku, ale 13. komnatu jsme nenašli. Procházeli jsme prázdnými prostory s úlomky historie, s pokorou ke všem, kteří zde žili, a s němým úžasem žasli nad rozlohou zámku i zručností tehdejších řemeslných mistrů. Nesoudili jsme, jen dokumentovali. Slunce se opíralo do oken celý den a na fotkách je to znát. Všechna ta zakázaná místa ve slunečném svitu působila klidným, konejšivým dojmem. Žádný nářek, žádný žal, žádná tíha historie. Jakoby celý zámek jen spal. A čekal, že jednou přijde čas, kdy se probudí v plné své kráse a síle. Občas se návštěvníci zeptají, jak jste to mohli dopustit? Uvědomte si prosím, že žijeme v bývalých Sudetech. Že válka přinesla mnoho bolesti a nenávisti ke všemu německému. Co nezničila poválečná zloba, dokonal komunistický režim a nemilosrdný zub času. Není na místě, abychom historii odsoudili. Jen je třeba se k ní přiznat a přijmout ji s pokorou a úctou. Jsme teprve druhá a třetí generace našich předků, které sem na Rýmařovsko zavál poválečný osud. Sem do Jeseníků, do neúrodného kraje bez staletých základů a tradic. Do kraje sužovaného čarodějnickými procesy i divokými odsuny Němců. Přitom tak panensky čistého a krásného. Nepoznali jsme válečné zlo a nenávist. Děsivé vzpomínky umírají s našimi předky, kteří nosili ve svých srdcích vzdálené domovy a kraje, které opustili, když osídlovali Sudety. My jsme se tady narodili, jsme tady doma a je čas zakořenit. Žít a milovat náš kraj v jeho panenské čistotě. S láskou i úctou spravovat to, co nám předci, ať už vlastní či cizí, zanechali. Náš zámek se dočkal. Blízká se na lepší časy. Ač byl osud k zámeckým zdem i parku nemilosrdný, přece jen se jej podařilo udržet v dobrém stavu. Všechny majetkové soudní spory jsou definitivně uzavřeny a zámek bude převeden pod Národní památkový ústav, který plánuje rozsáhlé investice do zámku i zámeckého parku. A třeba se jednou dočkáme okamžiku, kdy vstoupíme do 13. komnaty, kterou budou zdobit vzácné obrazy, benátské lustry i zrcadla, ebenový nábytek, postel s baldachínem a krajky zlatem vyšívané. Že z komnaty vyjdeme do krásné zahrady s fontánami a projdeme se parkem, kterým je zámek obklopen. A návštěvníci se budou ptát v úžasu, jak jste to dokázali. A my s hrdostí odpovíme, s láskou a pokorou k našemu kraji. Jsme tady doma a jsme tady rádi. Je na místě poděkovat všem nadšencům, kteří se o záchranu zámku zasloužili. Roky jej spravovali v rámci možností a dokázali přesvědčit vyšší moc o tom, že má smysl zámek zachránit a vdechnout mu nový život. A na vás se, milí návštěvníci, těšíme někdy v budoucnu. Věříme, že až k nám zase zavítáte, provedeme vás tanečními sály, bohatě zdobenými komnatami i krásným zámeckým parkem. A naše fotografie budou jen tichou vzpomínkou na to, jak to tady na zámku v Janovicích vypadalo v roce 2018. Na viděnou v lepších časech zámku v Janovicích.